Východočeský kraj je úzce spjat s paní spisovatelkou Boženou Němcovou. Božena Němcová se narodila ve Vídni v roku 1820. A postavy v její knížce Babička jsou taky reálné. Například známá Viktorka jménem Viktorie Židová se narodila právě v těchto místech v roce 1792. Nenarodila se ale v této malebné chaloupce, ale narodila se na tomto místě, kde nyní stojí tento zájezdní hostinec. Narodila se v roce 1792, tedy dlouho, dlouho před Boženou Němcovou. Viktorka sloužila u sedláků v Žernově. Ti sedláci se jmenovali Mikešovi. A právě v té době, kdy sloužila u těch sedláků, tak opravdu tam byl stacionovaný pluk černých myslivců a je dokázáno, že se tedy do toho jednoho z nich zamilovala. A ten myslivec, přesně tak, jak je to v knížce, jí učaroval a měli spolu dítě. A přesně tak, jak to je v té knížce, tak milý, krásný voják jí i s tím dítětem, s tím outěžkem nechal. Prý za ním šla až do Hradce Králové, ale odehnali ji od těch bran. A tak ona se vrátila zase sem. Ale na rozdíl od knížky, fakta jsou jiná. Ona to dítě hodila tady do Rokle. Nehodila ho do splavu v Ratibořicích. No a právě tento moment pravděpodobně způsobil to, že se takzvaně pomátla a začala lítat nebo pobyhovat tady po kraji, po Roklích, chodila bosa a asi to neměla vůbec lehké. O mnoho let později přišla ještě znovu do jiného stavu, ale dítě jí odebrali. A před místem, kde se Viktorka narodila, je opravdu cedulka, kde je napsáno Červená hora, rodiště Viktorie Židové. A protože už je pravé poledne, tak si také zajdeme na oběd a po obědě budeme pokračovat dál ve vyprávění o naší Viktorce. Hned vedle hospůdky, kde jsme se výborně najedli, máme i domeček, kde Viktorie Židová zemřela. Viktorka přežila Boženu Němcovou o celých
6 let. Zemřela v roce 1868 ve svých nedožitých 77 letech. Viktorka se tedy narodila a zemřela v Červené Hoře. Viktorka sloužila u sedláků a to bylo tímhle směrem. A chodila přes les se koupat ke svému splavu a tento splav my dnes známe jako Viktorčin splav. Viktorka se potulovala po lesích, sbírala houby a chodila po žebrotě.